Tak. A dneska tady máme další závody. A jako, to je vlastně druhý vlog, že hoši? Druhý vlog z tady toho závodu. Minule jsme měli CTIF. CTIF. A dneska je plamen. Asi. Požární útok. No, požární útok a takový debil hodně. No a štafeta dvojice, ještě nás čekají další kriploviny a naše kriploviny, samozřejmě. Neměl bys být ve videu. Věděl, jak se jmenujeme. Co to se jmenuje? No. Jo, máš jí hezko. Drž hubu, kurva. To nebyl dobrý nápad, bývouši. Na to mám jistím. No a Alfa, co bys chtěla dodat k tomu závodu? Já myslím, že jsme teda už běhali a myslím, že by to mohlo být dobrý čas. Kafeta, já jsme 4 trestňáky, myslím teda. Ne, v jednom chvíli, ne, v 6. Ale dohromady, šest. Ty vole, za co? No, hoši, kde je to? Já jdeme ty do prdele. Hoši, tady my jsme na debatní kroužku, abyste vole tady debatovali mezi tebe, vole, abyste všichni tady úplně divní. No každopádně, lidi, my teď jdeme hrát fotbal, protože no, unavení ho fér. Musím unavení, ale strašně jsme vypadli. No tady ten kemer, který neumí chytat. Tak jo, brány. No, hofé. No a já se vás ozvu za 4 dny. Ne, za několik. Miru, čus. Chtěl jsem teď na tento úvod říct, že teď jsem natočil video a chtěl jsem natočit, jak teď Evženi prostě běžijou. A prostě takhle a takhle. Víc k tomu prostě dodat nemám nic, tak si aspoň užít tady tento trošičku divný záběr, jak si to chystají a stají. Díky. Teď si říkáte, kolikátí jsme byli? Ani se neptejte, byli jsme poslední. Ale aspoň za tento den to stálo. Děkuji, že jste se na to podívali. Zanechte like, dejte odběr, nějaký komentář a já se s vámi loučím. Aha, možná u příštího videa. Čus.